Dobrý den, ahoj, vítám vás u pátého dílu seriálu Vyrob si cajk. Dneska vám popovídám o tomhle přípravku, který slouží k rýsování ozubů. Rovnou vám ukážu, jak to funguje. Na prkínko si nejdřív rozměřím polohu těch jednotlivých ozubů a už jednoduše přiložím a udělám čáru z jedné strany, z druhé strany, přesunu k dalšímu ozubu. Poslednímu. Ty plochy, které budu vyřezávat, si můžu rovnou vykřížkovat. A teďka potřebuju samozřejmě ty čáry převést na tu plochu. To můžu udělat s pomocí úhelnice, kterou jsem ukazoval v posledním díle. Takže přiložím, udělám kolmici, posunu další čárce, kolmici, další kolmici. To stejné udělám z druhé strany. A abych věděl, jak ty čárky mám dělat daleko, tak to si zase můžu označit pomocí rejsku, který jsem ukazoval v druhém díle seriálu. Takže vemu, přiložím, dorazím, nastavím, dělám rejhu. Pokud vám ty videa unikly a zajímají vás, tak se na ně ještě zpětně mrkněte. Zpátky teda k tomu přípravku na ozuby. Samozřejmě šířka těch jednotlivých ozubů je potřeba ji měnit v závislosti na šířce materiálu, tloušťce materiálu. To není problém pomocí tady těch dvou matek. Jednu mám křídlovou, jednu normální klasickou šestihranou. Tu šestihranou mám pořád povolenou, takže když chci změnit tu šířku ozubu, tak povolím tu křídlovou, posunu ten přípravek, tady tu šipku, kam potřebuju, dotáhnu žítlo. Vyrobil jsem to z 3 mm bukový překližky. Výkres najdete jako vždycky na mých stránkách. V případě nějakých dotazů mě pište nejlíp asi komentáře pod video. Takže všem, co se do toho pustí, tak přeju, aby se jim to povedlo. Věřím, že jo, protože to je poměrně jednoduchý na výrobu. A u dalšího dílu seriálu Vyrob si cajk se budu těšit. Na shledanou a čus.